na řadě Dominik Němec, který vám bude hrát na trubku za doprovodu pana učitele Josefa Koláře a zahraje vám skladbu Haleluja. Další na pořadí dnešním je podle mého rozpisu pěvecký sbor Cantando. Odraží z našeho pobláží, tak povíš.
Protože bude tady hrát skupina Motýlí defekt. Krásné odpoledne, já doufám, že si to tady užíváte a pokusíme se vám to ještě trošku víc zpříjemnit. My se omlouváme, že tak dlouho zvučíme, ale tak, abyste to všechno hezky slyšeli a měli jste z toho dobrý dojem, aspoň trochu. A začneme teda písničkou Mrcha. Hrát, tak bychom písničky chtěli věnovat Tondovi, protože to je náš druhý táta. Dneska je den otců, takže... Další píseň složila Maki a jmenuje se Jak zblázním. Už je to zase tady, co s tím? Touha po neznámu mě svádí. Jsem nevídaný, pořád mě nebaví být tím věčně neodevzdaný. To, co mě
Let's be.